Ahoj, já jsem Péťa a mám tady další 5-minutový workout a dneska to bude na pevný a kulatý zadeček, bude to pálet, bolet, ale věřím, že to bude stát za to, protože tenhle ten workout bude hodně efektivní a hodně náročný. Dejte like tomu videu, odběr mýho YouTube kanálu a až domakáte, tak dejte follow na mém Instagramu, kde jsem jako jmenuji se Péťa, jdeme makat. Thank you.